Dámy a pánové, naším dalším hostem je Václav Kroutil. Václav Kroutil, mistr Evropy. Je to tak? Juniorský nebo dospělý? No, tam se to na věkový kategorie nedělí, tam je to všechno dohromady. Vyjojování. Mm-hmm. Řekl jsem to dobře? Úplně dobře. Úplně dobře. Jak tomu říkají oni tam? Co bylo to mistrovství? No, to bylo mistrovství Evropy vyjojování. A říkají jojování? Říkají jojování. A kde to bylo? Konalo se to v Praze. Praze? V klubu v centru Prahy. V centru Prahy. Kolik tam bylo závodníků? Závodníků dohromady bylo asi 120-130. 120-130, vy jste mistr Evropy. Mm-hmm. Byl tam nějaký cizinec taky? No, byli. No. A teďko jenom, protože to tady je strašně málo kdy, jo. Jaký jsou tam kategorie, nebo no, jak je to? No, tak ono je jakoby 5 základních stylů jojování. Ano. 1A, 2A až 5A. Chápu zatím. No, a na každý z nich se používá tak trošku jiný jojo a ten styl je trošku odlišný. Čili je jojo na jedničky, jojo na pětky, jo. Dá se tak říct. No dobře, a teď, kdybyste mi slušně vysvětlil tady, co máte teda. To jsou jojo všeho druhu. No, to jsou jojo všeho druhu. Jedničkový, dvojkový. I káču jsem přinést. Vy jste vzali káču, to jste hodný. Káču to máte, jako když máte volno, jak si zařádíte s káčem. No, tak když už mám plný zuby, jo, tak jo, káču. Já mám svoji kačenku. No. A pak jsem přinesl ukázat, že... Můžu si mě na tu káču? No, určitě, já jsem káču neviděl asi 55 let. No jo, káče, jaký znám. Dobře, takže to máme káču. Káču to máme jenom takovou relaxačku, že jo? Ale tak jojáče tady, tak to je stříbrný? No, to je zrovna nenabarvený vůbec, to je... Ale čili to je tréninkové jenom? Ne, zase to má tady takový ty diamanty, to je zrovna takhle, taková limitovaná erice. Jo, a když se dobře nasvítíte, tak jako... Tak to září pěkně. Tak to září. Hází to prasátka. Hází to prasátka. Který by máte nejradši z těch jojů tady? Já mám nejradši teda asi tohle, s tím jsem jojoval na mistrovství. Jo, to je takový závodák, jo. No. Mm-hmm. A kdybyste tam přišel s káčou, tak vás diskvalifikují. To bych asi nedostal moc bodu, to bych musel zase do kategorie soutěže. Káč. No. A jsou káči? No, ono právě s tím jojem je to tak jakoby trošku příbuzný. Jo, ty že... jsou vedla, posmívají se vám, ne? Ne, ta káča tolik nefrčí, jako. To jo je víc. A jsou káč... nějaký káčaři, jako? No, jsou taky jsou. Chudáci, kolik jich je? Tak jako na mistrovství seta, no. Jich bylo fakt pár a ještě ty výkony... Oni mají mistrovství seta káčaři. No ono je právě se jakoby připojili k tomu mistrovství seta vyjevání. Jo, oni se přidělali. A tak chvilku tam měli jako takovou... A pak prostor. Si bokem jeli káč. No, tak. A málo jich tam bylo? Já myslím, že jak 5, jako co soutěžili. To se musíme vzít káčaře taky. A v Čechách zrovna jako jsou docela dobrý. Kdyby se tam dostal, tak myslím, že by vyhrál. A tak vy nám, pane Kroutile, teďko byste ukázal nějakou tu jojerskou sestavu. No, určitě. Ale no určitě, všichni mladí říkáte furt určitě, neříkejte to. Ale co to bude za sestavu? Tu, co jste s ní vyhrál? Ne, tu nebudu dělat. Proč ne? Protože pro diváky by nebyla tolik asi... Ale pán je takhle. Ne, to ne, jenom že... Pro diváky jsou většinou víc diváky osloví triky, takový ty no. Efektivnější, ty jakoby základnější. Tak ukážu něco z toho a něco z toho, aby bylo vidět jako obojí. Pokusím dobře. Se teda. No to byste byl velmi laskavý. No. A ještě bych mohl takovou specialitku, co děláme na exibicích. Káčou něco malýho? No to když budete chtít, tak bych mohl taky kousíček. Potom. Že bychom si dali na úplný záběr takový malý s jako káčou. Kou káču na rozloučenou. Ale já jsem chtěl říct, že na exhibicích děláme to, že vytáhneme dobrovolníka, no. Dáme mu za ucho takovou placku. Ano, to jste moc hodný. A pak jojem schodíme. Taková je to jakoby taková show. Jo. Tak to bychom taky mohli udělat. To udělejte s někým určitě to tady. No já jsem právě si myslel jako... Nebo tady máme pana Říhu, ten je na to jak dělaný. On je potřeba... Nepotřeba někdo s krátkýma vlasama, aby se tam právě jako nemotali do toho ty vlasy. Pardon, ještě jednou mi popište tu blbost. Tak já to tady někde najdu. Dělat? Tak já vám jako dítě ti chci víc vstříc, ale... Takhle taková, je to docela velký, to se trefí snadno. A když ne, to... nevadí, že jo? No, nevadí. No. To je lehký plastový. To je jasně, no a teďko mě to ještě jednou popište. Čili vy byste chtěl, abych si tohle dal do ucha. Takhle za ucho. Pušte mi to. Tady je špendlík, potom víte... Ne, ten je zavřený.
Ten je zavřený. Vy už patříte k té bezcitné generaci. Ne. Co máte z těch komputerových her, prostě, že bodnutí je hra. A vy to sestřelíte tím jojem, jo? Pokusím se, no. Tady snad nebyl nikdo drzejší ještě. Takže já si to dám takhle. No, já vám to tam dám, tam to je v pohodě, no. Tak jdeme tam. Držím vám palce. No. A moment, vy to sestřelíte a pak uděláte to vaše číslo, jo? No, jasně. Jo, abych si mohl jít léčit, když tak, nebo ošetřit. Tak, já vás poprosím. No, nebuzerujte hlavně. Začne poroučet, že jo. Ne, poprosím, a tadyhle doleva, doprava. A mohlo být jojerů, hele. Tak, se těším se nehejbat. Já se těším na káčaře. Se nemám radši ty káčaře. Tak. Ty káčaři jsou takový skromní. Teď. Trošku předklonit. To je takový rozveselený. Já se musím soustředit. A hlavně neuhybat. Počkej, to budete takhle trefovat, jo? No. Hello. Pozor! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden.